Místokrál poslal inspektora, který byl zavražděn. Neděli tam. Nevím, na co přišel. Oli. Oliku. Čau. Proto ten přeskoumá kus pokusem vězení Kajál. Myslím, že v tom vězení Oli. je něco víc než jenom kriminálníci, Bernardo. Montero bude muset vydat odpovědi a my pak zabráníme Esmeraldě, aby riskovala život pro záchranu své matky. Bernardo, jdi najít kočár. Přinesl květiny almudy. Skvěle. Ara, vypadni tam. A chci, aby se cítila jako nejšťastnější žena. Breč. Ukaj, jak umíš brečet. Děkuji. Teto, jsi opravdu tak překrásná. Myslíš, věřím, že Don Alejandro bude nejšťastnější muž na světě vedle tebe. A má naplněno štěstí, když vidím, že jsi moc šťastná. A že budu mít jednou své dítě.